Ahoj lidi, vítám vás na kanále Pixel Games, já jsem Deben a budeme pokračovat tam, co jsme jenom skončili. Máme teda jet tamhle někam do té dálky obrovský, tak se podíváme, kam to vlastně máme jet. Jo, zase daleko jak blázen. Do NASA, no nic, použijeme rychlé cestování, protože já to prostě nepojedu, to jsou obrovské vzdálenosti, které vás by stejně nudily. Takže jenem do NASA. Trošku zrychlíme, ať se tady s tím nepářem. Ano, chceme cestovat do NASA. Takže minule jsme byli u těch asasínů. A teďka teda máme nějakou další navazující misi na ty asasíny. Stinks the same as every other squat I've robbed this past year. Oi, oi. Why the long face? You falling in love? With your blouse. You're welcome to NASA, gents. Everyone is that does their fair share. Fair share? What is this, a fucking monastery? We was led to believe that Nassau was a place where men did as they pleased. Safekeeping others from doing the same. Aye. Captain Thatch, as I live and breathe. What is this magnificent muzzle you've cultivated? Why fly a black flag when a black beard will do? What brings you two gents this far north? Word is, Cuban governor himself is fixing to receive a mess of gold from a nearby fort. Until then, it's just sitting there, itching to be took. Governor Torres himself, eh? Sounds promising. Welcome to Nassau, Captain Vane. Mr. Rackham. Where can a man find a bit of rough? Tak, myciny se ti zachtělo, jo? Tak počkej, pojďme se na to. Tady máme, že si můžeme vylepšit. Teda vyrobit něco. Vylepšení zdraví. Že jo, udláme hned třetí úroveň. Ej. Hm. Musím vylepšit i tohle? No, nevím, ale to bylo asi všechno, co můžem. Jo. Počkej, tam jsem něco viděl. Šipky zuřivosti. Remote. Tak. Vylepšení kavky. Máme tady nějaké vylepšení, co? Povětšinou na to nejsou peňažky. Mohl bych vylepšit arzenál. Ale na to prdím teďka. Tak jdeme dál. Nasau vyhlídky, no. Já bych ty vyhlídky chtěl udělat, ale... Ale kolik jich tu je? Poměrně dost. No nic, půjdeme vyhlídky a pak půjdeme hlavní úkol. Protože já ty vyhlídky chci mít zobrazený. Protože ty vyhlídky jsou dost důležitá věc a vám to snad nebude vadit. Ty vyhlídky jsou právě dobrý v tom, že vám to pěkně odkryje úplně celou mapu. Což je jako podle mě dobrý. Tak pojď. Tam bych mohl někoho zabít, to zní jako výzva. Že bych na něj naskočil takhle pěkně z vejšky, co? Co? Zabijeme. No, a je to, už tady není žádný problém.
Kámoši, proč se tady takhle jako popadali? Jo. Vezmeme si od nich. Já tě nechci nést. Tak. Tebe chci obrat. No. Takže počkej, dáme si tady další vyhlídku. Ale jak rokoušové tady jsou. Další vyhlídka je tady. Ale vezme to takhle pěkně po kraji a pak půjdeme na tu misi. Tak, takže vezme další vyhlídku. To je teda 90 metrů, to je tamhle ta kostelní věž. A Edward už má docela hodně zdraví, což je super, protože aspoň nebudeme tak často chcípat. A nebudu hledat člověka s klíčem. Teď na to nemám a na vedlejší úkol nemám chuť, čas ani náladu. Ale vezmeme tady tu bedinku rovnou, když jsme tady. Jsme se pak už nemuseli na ní vrátit. Tak šup. Protože ty bedny jsou dobrý. Tam jsou nějaký peníze většinou. Nějaký předměty. Teďka tam bylo co? Vidlička, stříbrná a safír. No, to jsou peníze všechno. Teďka bych potřeboval teda nahoru. Tak. Na tu vyhlídku už je to kousek. Tak, pojď. Hopsej do boku. Šup. Tak. Synchronizovat. O, je mlha, jak je prd vidět, no, ale... Ne, osud. V rámci vždycky týhletý hry budu... No, ty budeš asi ty tamhle, to ne? Tak budu prostě vždycky jakoby dělat ty... Budu jakoby vždycky dělat ty vyhlídky, protože prostě... Potom jakoby ten pohyb po té mapě je daleko jednodušší. Jo, on je jednodušší a z toho důvodu pro mě bude vždycky lepší odhalit si vždycky nejdřív celé město. To teda budu dělat i v rámci let's playů. Jo, nebudu vás unavovat těma ostatníma věcma. Ale prostě ty vyhlídky odhalovat prostě budeme. Je to důležitý pro náš příběh. To nevadí, tak ať ho vyklidějí. Teď mám důležitější práci a starosti. No, je to dobrý, že zase bude k dispozici. A počkej, počkej, Edwarde, uklidíme se. Tak, hop. Tak šup, hop, sej nahoru. Musíme tady do boku. Tyhle ty věže jsou nejhorší, na ty se leze úplně nejvíc blbě. Tak, teďka tady z boku. Šup, nahoru. No a je to, jsme tu. No ale tohle už je docela hezký pohled. Tohle už je slušný pohled. Takže jo, takže hopa. Tak, dáme si mapu. Další vyhlídka je tady. To bude nějaká zakázaná oblast, jak to tak vidím. Ale jasně, nechceš na tu mušketu vylézt. Hoši. Uhněte. Jo, jo, jasný, to bude tady, už to vidím, hop. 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 Jo, ten systém toho skákání tady je někdy trošku nešťastný, ale vesměs je to dobře udělaný. Tak jdeme. Tanečnice nepotřebuju, ale už jsem je jednou využil. Tak. Nahoru, hej. Edwarde, nahoru. Nahoru, tak. Ještě kousek.
Tak. A to bylo co? Nevadí, další vyhlídka v kapse. Tak se podíváme, měli bychom tady mít ještě jednu, max dvě. Jo, jednu. A to je ta poslední a ta bude na tom hradě určitě, no jistě. Tak doufám, že ten hrad je nějakým způsobem zapikaný, že tam jako nesmíme. Že je to... To bylo jako, když tady někoho tluče. Jo, tady týpek ho zmák. Ty jsi nějaký... Nějaký, vole, autista, ale ty jsi... Jasný, ty jsi epileptik. No, dobrý. Epileptik. No a teď úplně nevím, jestli se můžu na ten hrad, nebo zámek, no hrad. Ale asi... Asi jo. Dá se tady vylézt někde? Asi nejspíš úplně nedá. Jo. To znamená, že kudy my tady zvolíme cestu? Možná tady, co? Taky ne. Dobře. Nevadí. Zkusíme to znovu a lépe. Ale tady by to mohlo jít. Ježiš, ale Edvarde, ty seš jak kdyby si byl zase malomocný. Tak pojď. Tady budu obcházet. A jo, tady už by to mohlo jít. Čekej, tak. Tak dělej, jdi. No, sláva. To už vypadá jako cesta. No jak říkám, no, já nevím, jestli tady můžu být na té pevnosti. No, když tak přinočím, tady po nás někdo půjde, no. To je jednoduchý jak facka. Ale je to teda pořádný masiv, to se musí nechat. Je to pořádný kus kamene, kde je ta hlídka, až tamhle nahoře, no. Dobrá, dobrá, i když tato pevnost vypadá jako vyrabovaná. Jo, a tady dokonce jsou piráti, jak to tak vypadá. Pojď nahoru. Tak, ještě kousek a jsme tu. Čau. Tak, už tady se synchronizujeme. To je výhled. A tam naše Kafka. Haló, Kafko. Tak, tím pádem máme celý město. Jo, vlastně tady to vidíte, když odemkneme vlastně ty vyhlídky, tak se nám vlastně pak otevře úplně celé město k možnosti rychlého cestování. Zkusíme, jo, taky vás to napadlo. Tak pojď. To se zabiju. No jasný, to bylo jasný. Já myslím, že dolítnu až do té vody. No, zkusit se má všechno, ne? Dobrý, tak jsme se bez tak do té vody dostali. Tak. Teďka zajdeme tady. A... Ne, já jsem říkal, že půjdeme tu hlavní misi, takže jdeme hlavní misi, vrátíme se na Kafku. Pomocí tady loděk. Tady je. Tak, návrat na loď. Jo, váje! Tak. Vyplout na moře. Tak. Naše mise nás zavede kam? Je třeba doplnit posádku? Já už mám nějak málo posádky. Naše cesta vede kam? Ježiš, co jsem to zase udělal?
Naše cesta vede až sem. To je hodně daleko. Rychlý cestování... můžeme... dát sem. To bude mít trošku blíž, no. Doufám teda, jak třeba tu posádku, no, já jsem nějak, nevím, kde jsem oni přišel, myslím, že v té bouři tenkrát, když jsme jeli, tak to tornádo, jak nás vzalo, tak nám to sebralo půlku posádky, že jo? Jo, tady ty výhlídky mám taky, ale já potřeboval tu posádku, tak počkat. Jo, ale vlastně tady nedostanu posádku, tady jsem vlastně na tom baráku. Jo. Tady ne. Nevadí, tady jdeme na tu loď našu. Ne, hlavně nepadej do vody, Edwarde. Tak. Tak, jdem ke kormidlu. Vyplout na moře. Jo. Tak, takže teďka můžeme teda jet sem. Do toho. Na ten úkol. A zkusíme nabrat teda nějakou posádku po cestě, jestli tady bude něco ve vodě se válet nějaký lidi. Tady jsou nějaký čluny. Jako zpomalíme, jak ono se to koukalo, Ečkem, jo. Ale to jsou naše, to jsou škůnary. No, ty necháme bejt. A plujem teda za misí, no. Užijte si hudbu pirátů. Tak jsme v zakázané oblasti, já mám takový pocit, že mi jdem na pevnost. Ale nejsem si úplně jistý. Ježišmarja. Jasný, jdem na pevnosti, jsem to říkal. Jigdo. Co děláte s tvojí share of the gold we take from Governor Torres? Return to Africa, prince among men. Cannot return to a place I've never been. I was born in Trinidad, a slave from my first breath. Wouldn't you feel, I don't know, more welcome there? As you might feel more welcome in Paris. Fair point. With this skin and this voice, where can I go in the world and feel at ease? This country here is my best chance. This country called Jackdaw, where I know the names of all citizens and they know mine. We work together. Not always out of love, but to keep our country afloat. I understand you. Let's take her then. For the citizens of Jackdaw! No. A já teď nevím, jak se to mám dělat. Použijte moždíř. A jak on se používal? Ha! Krečkem? Ne, Ečkem. Jo. Ale já tam ještě pořád nemůžu. A už. Tak. Ježišmarja.
Počkej, jak jako... Já musím otočit někam. Tyhle, to bude přímo střela do nás. Ne, dobrý. Počkej, musíme vyřešit tady to. Pryč, pryč, plout, plout, rychle, rychle, přidej, přidej, přidej. Tak, a teď nás. No, super. Tak, a dodláme střelou. A teďka teda musíme vyřešit tohle. A takhle. A jedna pevnost je v čudu. Tak, to by bylo. Druhá pevnost je v hajzlu. To jsme zvládli. Teďka by to chtělo se tam teda nastat. Takhle, nejdřív půjdeme vydrancovat tu loď. Která moc životu nám nezbylo, to je fakt. Moc životu nám nezbylo, ale teď půjdeme vydrancovat tu loď tady tu. A pak vlítem na tu pevnost. Jo. Teď nám teda hodně pomohl ten kaloun, protože já jsem do ní aspoň mohl najet, že jo? A tím pádem to bylo jednodušší. Zabijte členy posádky, takže zase si vlastně tady k tomu dělu, mýmu oblíbenému. Tak. Zabijeme je tu všechny. Dolivíme obranu. Tak. Prolomíme obranu sem řek. Řekl jsem, že prolomíme obranu. Minus jedna posádka. Ale oni mi to chci pobít tu posádku, ne? Tak už je zapte, no. Mě pobijou půlku posádky. Ale tak věci z té lodě budou dobrý, no. Co s tak? Opravíme. Opravíme kavku. A teďka pojedeme teda na tu pevnost. Tak, hotovo, jedem. Obsaďte pevnost. Tu rozbombardovanou pevnost nevím, jestli ještě chci. Ale tak dostali jsme ji, to je dobře. Když tahle pevnost teda nic jednoduchý, no. Tak. Tak šup. Tak jsme tu, jdeme obsazovat. Ty modrý to jsou naši, jestli si dobře nepletu. Budu tady moc projít, jak to hoří, co? Jo, musím parkourovat. A jdem parkourovat. Zabijte důstojníka. A jdem zabít důstojníka.
mrtvé. Tak les, Edwarde. Ty jsi blbej. Jo, on se uzní takhle krejt, jo? A k čemu mu to bylo? Řekněte mi, k čemu to tomu člověku bylo? Nevadí, jdeme dál. Tady po střechách vylezem. Dar. Už se jenom musí pozabíjet. Jo, to jsou naši. To zabijou, no, když nějak nedáš. Ještě nějaký problémy. Dostaňte se do válečné místnosti. Jdu na to. To bylo celkem easy. Well, hello, Your Excellency. Nazdar. Edward, you might be here. I know your face, pirate, but your name was borrowed the last time we spoke. Ah, yes, I recall. Mr. Duncan Walpole. I missed that one. So, what's a Templar Grand Master doing so far from his Castillo? I'd rather not say. And I'd rather not cut your lips off and feed them to you. 2 years ago, we offered a reward for the sage's recapture. Today, someone claims to have found him. This gold is his ransom. Who found him? A slaver by the name of Lawrence Prince. He lives in Kingston. We like this story, Torrance. And we want to help you finish it. But we're going to do it our way. Using you and your gold. Hurá! Je to naše pevnost, jenom naše. Sice trošku rozbitá, ale naše. Jo, zabijte důstojníka v běhu. Zastřelil jsem ho, no. Takže tato pevnost je naše. Ohleme se, to je dobrý tohle. Získám pevnost, získám tady... Dobrá. Tak. 4 vylepšení, jo. Dobrá, no. Tak zajdem do naší... lodě a jdem to zkusit vylepšit. Teda respektive jdem se podívat, co můžeme vylepšit. Takže. Koupit vylepšení kavky. Síla otočného těla, to mě moc netankuje, ohnivý sud. Když to jsou furt ty samý hlouposti. Já bych potřeboval třeba pancíř, to by bylo něco. Tak jo, ano. A prodat. Látka kov dřevo, no to si nechám. Zboží. To si nechám. OK, tak jdeme pryč. No, tak tady se s vámi zase rozloučím. A zase jdu na svý obvyklý místo. Tak. Takže teď se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se dívali. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Pro ty, co nás ještě neznají, můžete dát odběr. Popřípadně nás sdílejte. Ať vám nic neuteče a vy vždycky vidíte, když vydáme nějaký díl.
V dalším díle se mějte a čau.